Asi možná, no, Promítají staré filmy, jako jo, česky, většinou české. To mám, kdybych já byl v té pozici, jo, udělám exkurzi, tak já jsem někdo fotil, filmoval a je tak, jo. Protože já jsem to měl takhle přesně oddělené jako tu práci. A... Jen to zavřít. Hezky. Jo. Tak. Myslím, že můžeme, no. Dovnitř je dobře, to není špatně. To bych si mohl nafotit já. Takhle pěkné fotky nemám. Do ruky se mi dostal vlastně plátek zlata a když jsem se na něho díval a dělal jsem s pivem, tak jsem si představil, jak by vypadal vlastně v pivu a byla to reminiscence na takové ty vánoční zimní koule, kdy si vlastně otočíte tu kouli a snáší se vám tam ty vločky sněhu, takže jsem si představil, že něco podobného by si mohlo dít i s tím zlatým pivem. Se mi zdá, že ta barva výborná v tom, víš, že není světla, není tmavá, úplně fakt Zlato je netečný kov, takže samozřejmě ty účinky chuťové nejsou nějaké, ale myslím si, že je to natolik efektivní, nehledě na to, že zlato má taky určité zdravotní účinky, které se můžou projevit nějakým způsobem později. To není výrobek, který je určený pro široký trh, takže je to vlastně zakázková výroba. Každé to zlaté pivo nám projde rukou asi 10krát, než ho distribuujeme a děláme ho vyloženě na objednávku pro konkrétní zákazníky. Já se tak různě. A teďka dneska jdi pod pivovar, jo? Na nakupech, jo?